Белоснежное чудовище везет меня все ближе к безумию. Но нет, я не безумен. У меня есть цель. Да, я не спал несколько дней и давно не ел. О, моя принцесса, вы будете довольны. Твой образ маячит перед глазами, и твой волос развивается, как будто преданный слуга орудует вентилятором. Так, Саня, сфокусируйся. Полиция на хвосте. Весь мир против меня, но я должен спасти его. Я их шугану. Никто не пострадает. Моя рука не дрогнет. У меня сильные венозные руки. Такие руки никогда не трогают. Боже! Саша, тебе было так грязно, что ты идиона! Промыть! Я сам тратил сегодня крови. Саша! Nepamatuješ si mě? 10 let zpátky, oděvka. Nepamatuju. Tak pardon. Pamatujte! Ty jsi to, ty jsi měla ty rovnáčka na zuby. To je to, co si pamatuješ. A to máš taky zrovný. No to víš, jsem krásná. Já jsem tě taky skoro nepoznala, vypadáš jak všechny ty děti tady. Já nemám děti. A co tady děláš? Já přijela z Anglie na festival bruslení. To víš, jsme starý, musíme sportovat. No to je pravda, ale víš co, já to vlastně nepamatuju. Nechceš dát pivo? Jo, prosím. Jo? No já tady bydlím za rohem, jo? Tak jedem. Jedem. No a jak dlouho vlastně? Víš co, všude máš snadnavý lidi. Ten Londýnek, jo. Tak co, líbí se ti tady? Tak bydlí? No, ty mi spíš pověz, ty máš rád vesmír? Jo. Miluji vesmír. Já jsem mám dobrý tetování, šumy, tady máme šitřilosti. Víš jistě, že to není balící technika. Právě je. Hele, dáš si něco k jídlu, pítí něco? Možná něco k jídlu. Tak jo, tak se klidně posaď a já to půjdu. Čau. Jo. Dáš si nějaký sendvič? Já. Oh.
brko, možná to potom bude vypadat líp. No tak co, tak co, co ten Londýn? V Londýně je to hektický. Totálně. Strašně rychlej život. Tak jo. No ty mi pověz. O čem? Já jsem tě viděla na jednom videu. Teďka ti ukážu. No já jsem hvězda. Co to za vidíku? Počkej chvilku. Že seš to ty? Počkej, tady. Kva? Ne. Ne, to nejsem já, prosím tě. Jsi 100% ty. Ne, kde? Počkej. Blin, koukni na tvář. Gospodě bože. Блядь, тогда за любовь, за вас, ребята! Это же ты! Файн. Йо, это сам я. Я сам тайным спецагентом. Йо. Працую на Интерпол. И что? Naposledy jsem, víš co, jsem vystřelil do letadla. A tohoto. A jak ses potom cítil? A to všechno vybouchlo. Jak jsem se cítil? Jak hrdina. Když vybuchne letadlo? Za jakým účelem? No ne, to mi řeknu. No, nevím, jako jestli jsem tajný agent, tak nevím, přemýšlím, jestli to dělám rád. A nebo jenom jestli jako vybuchuju letadla pro zábavu. To je moje práce. Takže práce povídáš. Platí dobře? Na záchod, chceš? Co? Na záchod nechceš? Na záchod? Tam je ta scéna. Se záchodem říkáš, pane Bonde, jdu na záchod. Ach ty blin. Ne jo, tak já si dojdu na záchod. Jo? Ведь всё понравилось, как я работаю с катаной. Чао. Саша, что это? А. Да тогда я жабо. Я в том ходим до працы, видишь, это моя уни. Форма. А? A je na tom krev? Já říkám, chodím do práce, tady v tom. Do jaký práce? Teď je na tom krev. No já, ale není moje, víš co. Ale víš, co ti řeknu. Víš, jak se jmenuji? Saša Šubot? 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 Skoro. Comfortable guy. Comfortable guy. Comfortable guy. Počkej. Co je comfortable guy?
a já ti hnedka řeknu.